Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dnešního zápasu českého národního týmu se Slovenskem. Já jsem Ravenger a dnešní večer budu komentovat společně s hokejovým expertem, který se jmenuje Blue Jay. Zdravím všechny hokejové fanoušky, tak nám to hezky začíná. Tady Martin Straka, velmi náš významný útočník, a Pavol Dimitra, jeho protějšek na slovenské straně. Tomáš Bokoun s jeho stylovou helmou jako vždy. A stejně tak i tady slovenský brankář Vlastislav Stana. A máme tu první vhazování na mistrovství světa 2009. Straka je na buli s Dimitrou, Dimitra vyhrává a jde dopředu, střílí, ale je to vedle, Bokoun nemusel zasahovat. Vždycky za brankou nahrává Kabrnému, se snaží na Jágra, ale bude to zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění, ano. Zde vidíme českou střídačku s trenérem Pavlem Růžičkou. A na buli je Straka, poještě s Dimitrou, tentokrát vyhrává Straka a vždycky jde dopředu. Wow, to bylo prolnutí, se rozhodčím. Vždycky jde dopředu, střílí a výtečně Staňa. Straka je v rohu. Mesároš a Satan jde dopředu. Dimitra střílí a výtečně zapracovala obrana, ale stále hrají Slováci a tentokrát Jágr pomohl v obraně a dopředu jde Straka. Dostane se až z zakončení, střílí a Satan teďka zapracoval v obraně a sebral vyloženou šanci českým útočníkům. A Jágr může založit novou akci, Havlát. Stále Havlát střílí a Staňa vychytal nádhernou akci. Ano, drží. Tady vidíme dole obsazení, na levém křídle hraje Havlát, v pravém křídle Kubina. Prospali na buli. Hans už vyhrál a Suchý může založit slovenskou akci. Marian Hossa, Hans už jde dopředu. Rozhodčí hlásí offside, ale není to offside nakonec. Eliáš za branku může hrát, Kubina. Nahrává na Prospala. Prospal dopředu, dostane se ke střele, střílí a Jurčina vykopl hokejkou puk na zakázané uvolnění. Ano, přátelé, uvidíme se v komerční přestávce, za chvíli. Než jsem poznala Jouvejs. Nové Jouvejs, vložky z jemného bodláčku. Tak a se znovu shledáme po přestávce a vidíme další tabulky. Pravé, ano, vidíme, že pravý útočník slovenský je Jurčina. Na buli máme Langa. A vyhrává puk pro Malíka, který se dostane ke střele, ale obránci to zblokovali a dopředu jde nať. Svatoš, je to 3-1 a špatné zakončení. To bylo těsné. A dopředu jde Lang, Hemský. Ale Aleš Hemský střílí a teď byl málem vlastní gól. A Hejduk ještě stále pokračuje v náporu. Hezky vyrazil betonem. A jde dopředu. Stále nať střílí a tohle byl brilantní zákrok Bokouna. Jenže rozehrál dopředu, kde nikdo nebyl, ale pozor, to je nepřesná rozehrávka. Ale Staňa výtečně zabránil jistému gólu. Laň zapracoval v obraně, střílí. A Staňa rozehrává na Višňovského. Nať jde dopředu. Raní ho Kubina. Kuba zapracoval lépe a dopředu může jít Čajánek. Dostane se až ke střele, střílí. Svatoš musel odehrát, bylo to těsně, možná to byla i tyčka. Na druhou stranu jde Bartečko, výborný, výborně zahrál a Sikora jde dopředu. Střílí, ale Staňa je dneska vážně brilantní v brance. Tak to bylo přímo do rozkroku. Čajánek na voli. A Hans už vyhrál. Suchý může hrát a kombinovat s Jurčinou. Jenže špatná rozehrávka a Češi můžou jít dopředu. Střela a Staňa drží Slováky s nulovým punktem. Jestli takhle Slováci budou pokračovat, tak to bude se těšíme na hodně gólů. Máme tu další vhazování a Češi vyhráli. Kubina může střílet a to bylo těsně vedle. Výborný za brankou. Objíždí. Vystřelí, Čajánek ještě doráží. Ještě tam je Chumelenice, ale Staňa výtečně hraje. Tady vidíme slovenského kouče. Zbiňu.
Drokocura. To je výběr pro letošní skupinu českých, pardon, slovenských hokejistů. Ale teďka pozor, Čejánek jde sám. Vyhnul se obránci, střílí a je to gól. Petr Čejánek otevírá skóre a Češi vedou ve 14. minutě 1-0. Vidíte, jaká to byla perda, flaška vylítla úplně do vzduchu. Češi jsou vážně aktivnější a máme právo se radovat z tohohle gólu. Ano, a zase jsme na buli a rozhrává na Kubu. Kuba jde s pukem, střílí vedle, prospal. A to zase, a hezky vychytal Staňa. A prospal je opět na buli. Vyhrává puk pro Kubu, Kuby na druhé straně střílí, bylo úplně mimo branku, ale Eliáš ještě může kombinovat za brankou. Prospal se dostane ještě ke střele, střílí a Staňa drží Slováky, zatím je to jejich nejlepší hráč. A Bartečko teďka může dopředu, na druhé straně Radivojevič. Nahrává na úplně volného Bartečka, ale Vokon se předvedl nádherným zákrokem a dopředu může jít Prospal. Dostane se až v zakončení, střílí, ještě dorážka a to už vedla mimo. Ale Eliáš má stále puk v útočném pásmu, dostane se až ke střele, střílí a je to gól, Patrik Eliáš dává na 2-0. Ano, je to druhý český gól a hned takhle za sebou, to se máme dnes na co těšit. Vidíme krásný růžej, byl to krásný růžej. Staňa s tuhle střelou nemohl vůbec nic dělat, protože to byla taková perda, že to prostě pro brankáře z takové blízkosti je nechytatelná rána. Na boli máme Strachu a Hanzuše a Hanzuš vybojoval puk a rovnou jde do útoku. A Židlický proti dvou útočníkům nádherně zapracoval a může jít dopředu Straka. Stále Straka, střílí a už se nedostal do rážce. Na druhé straně Hanzuš. Kombinuje s Marianem Hosou a viděli jsme trest, který dostane asi český hráč za vysokou hůl. Ano, tak to bylo ostré. Český hráč pěkně praštil Slováka do nosu. Jak tady můžete vidět, vyhákl a ano, je tu krev. To je ne, deprimace. Ale teďka budeme mít slovenskou přesilovku, takže musíme se stanout do obrany. Český tým aspoň prověří svoji přesilovkovou, pardon, obranou seskupení, obrané seskupení a v druhé třetině se opět uvidíme. Right now, we're gonna get together and give you a tune that we have a lot of requests for. It's our version of four. Vítáme vás po přestávce, doufám, že jste se občerstvili a připravili se na druhou třetinu. Náš tým bude začínat oslabení a uvidíme, jak se s tím vyrovná. A pro začátek Kubina může jít dopředu a nádherně šetří čas, dokonce se dostane až ke střele a Chára může založit teďka protiútok, nať na modré čáře a je to offside. Ano, slovenští hráči musí dát gól. Straka na buli. A Višňovský může dopředu, Marian Hosa dostane se až ke střele. Ale to bylo těsné. Netrefil branku. Na druhé straně dosignalizován offside, takže Češi nemůžou hrát. Štumpl. A Satan se dostal znovu do offsideu. Vidíme slovenskou střídačku a Maséra. Čajánek je opět na buli. A vyhrává pro Michálka, který je dopředu i v oslabení. Stále měl Michálek, dostane se až k zakončení, střílí a Staňa opět pokryl tuto střelu. Ano, slovenský útočník Masároš, pravděpodobně z předky z Uher. Šánek je opět na buli. Uvidíme, jak si povede. A vyhrává pro Kubinu, Kabrové se dostane
ke střele, ale Mesároš nahrává Svatošovi dopředu a Slováci můžou založit akci. Teďka jsme slyšeli tyčku a Vokoun měl trochu štěstí, ale pořád Dimitra střílí a Vokoun vychytal a rozehrává na Čánka, který jde v oslabení dopředu. Nahrává předbránku na Michálka a Staňa vykryl tuto nádhernou střelu. Tady by mi zpomalený záběr, ano, byl to kolínko. Hezky ven. Straka je kru provazování. Vyhrává pro Malíka, že na druhé straně nebyl nikdo a Mariano se může založit protiútok. A Štumpl jede sám na Vokouna. Nádherně se tam vrátila obrana a Vokoun taky samozřejmě vykryl a na druhou stranu může jít Straka. Střílí, ještě Havlát, nevystřelil. Dorážka. A Marian Hossa může založit protiakci. Satan. Stále Satan a Josef Štumpl dorazil puk do české branky. Ano, ten byl hezký. Rád. A co tady objevil se dání? Ano, dorazil do branky. Česká obrana nedala vůbec pozor na Štumpla, který se tam prostě z čisté jasna objevil. To bylo vážně špatná práce obrany. Ano, proplížil se tam jako lasička. Ale Češi můžou opět získat svůj dvoumrakový náskok, když teďka jde Gáborík na druhou stranu. Marian Hossa střílí, ještě je tam Kumelenice před brankou a Liáš může jít dopředu s Michálkem. Stále měl Michálek, nechal puk za sebou a Hanzuš s Gáboríkem můžou vložit protiakci. Střílí, Vokoun betonem vyrazil. Kubina, Michálek, střílí dopředu a tam nikdo není. Zakázané uvolnění. A tady vidíme zákrok Tomáše Vokouna. Beton. Tomášova reakce byla v skutku dobrá. Češi můžou pokračovat v náporu. Jdu opět do útočné třetiny. A Staňa musel na zem. Zalehl puk. Ano, naše halu v Praze obsadilo skoro 200 000 diváků. Ano, na tento zápas se asi hodně lidí těšilo. Pozor ale, Cabrole před brankou a trest dostává Radivojevič za rozček. Vidíme, jak tady hokejkou, ano, přes krk. Vidíme, že je pěkně naštvaný a slovenský trenér též. Takže Češi si vyzkouší přesilovku poprvé na tomto turnaji a uvidíme, jak si povedou. Takže Slováci dostávají puk, ale špatně vyhodili a Jágr se dostal až před branku. Sale Jágr střílí, ale puk šel vedle branky. Ale stále Jaromír Jágr a Suchý. Nepodařilo se Slovákům vyhodit. Tak Jágr. Dostat není možné, Češi úplně před brankou kouzlí. Staňa, to byl výtečný zákrok. Češi tam už byli úplně jasné šanci, ale Staňa vykryl jejich nádhernou střelu. Na boli je Lang. Nahrává na Kubinu, Cabrle. Střílí a teďka Staňa měl veliké štěstí, že ten puk nekoukal za branku. Byl velmi těsné, velmi. Puk zabrusil přímo k čáře, ale naštěstí Stana puk krásně pokryl a tady hazujeme. Cabrle dostal se až před branku a Mesároš poprvé vyhodil a Kubina může založit novou akci Eliáš. Telepatik Eliáš střílí a Staňa pokryl tuto střelu. Český trenér povzbuzuje hráče. Ano, na lavici se chystá další trojka, ano, střídání. Straka opět na buli, vyhrává puk pro Špačka, Hemský. Špatně rozehrál, ale Straka v rohu pořád. Dostal se až před branku, střílí. Hemský netečoval puk a Bartečku může vyhodit. Můžeme říct, že Češi přímo na ledě kouzlí. Vidíme množství střel na branku slovenskou. Je to jen otázka času, kdy dají další gol. Jaromír Agatika si měl výtečnou šanci, ale Staňa opět vytasil svůj beton. Slovenská střídačka na ní. Zbyňa. Krebokocur. A Majeský se pokusí vyhodit, ale Čajánek se dostal k puku čistou náhodou a Štumpl může jít dopředu, stále Štumpl, Svatoš střílí, teď je Vokoun veliké štěstí, že se Štumpl dostal v dorážce a tentokrát Výborný může založit protiútok. Ale Výborný nechal puk za sebou a Naď se Štumplem kombinují nový útok, Svatoš proti němu Malík
a Malík víte ještě zapracoval, ale stále Svatoš. To je právě nebezpečně naštěstí, zachránili. Ještě můžou jít do protiútoku. A Zedník na modré čáře úplně zapomenutý, dostal se až ke střele, ještě dorážka. Vokon vytasil svůj perfektní zákrok. A Češi teďka špatně vyhodili a Slováci pořád mají útok, ale tentokrát Hemský jde do útoku. Střílí. A to je z téhle třetiny všechno, uvidíme se u další přestávky. Po přestávce se uvidíme. Po úspěšné řadě vozů Škoda Special Line, Silver Line a Sport Line přichází nová a kulatá Škoda Henline. Maskovací design je dodáván ve dvou provedení, letní a zimní. Jistě vás potěší. Pevná a neprůstřelná skla. Plyn z výfuku je zaveden přímo na komoru řidiče. Tento systém se již v praxi osvědčil. Rádio je aktivní a s touto anténou má 12x více pamětí. Najdeme zde alternativní pochon na plyn. Motor je rozšířen počítačem. K základní výbavě patří velký výběr palubních zbraní. K nadstandardnímu vybavení patří houfnice 90 mm. Novinkou jsou dost těžké kulomety pod pršetními reflektory. Pro případ tragické nehody je vůz vybaven přímým spalováním. Nová kulatá Škoda Henline. Škoda, že ji nemáte. Ale nevěžte chlavu. Škoda je umřít. Dámy a pánové, vítáme vás u třetí třetiny. Doufáme, že jste se posilnili a jste připraveni začít tuto třetinu s náma a s naším hokejovým týmem. Dimitra je na boli a vyhrává puk a rovnou střílí. Ale Jágr mu sebral puk a vytřiluje Straka. Stále Martin Straka. Dostala se až před branku, ale Slováci dobře zapracovali v obraně a Satan může jít dopředu. Vokol měl práci a dopředu jde znovu Havlát. Je to hokej nahoru dolů a Havlát opět střílí. Tentokrát Chára uklidňuje hru a dopředu jde Satan. Nahodil puk, teď to byla tyčka a Vokun rozehrává dopředu, ale špatně, protože máme Sároš. Za branku Kabrle, Jágr jde dopředu. Stále Jaromír Jágr, dostane se až ke střele, střílí a Staňa ho musel chytit. A zde vidíme Patrika Eliáše, který byl před 2 týdny vyfocen novináři v kanadském hotelu s 2 lehkými děvami. Ano, byla to velice nemilá aféra pro tohoto hráče, ale myslíme, že se z toho už vyhrabal a předvádí velmi dobré výkony v další sezóně. Ale pozor, tohle byl Marian Gáborík a Slováci srovnali skóre na 2-2. Byla to vlastně dorážka, jak můžete vidět z tohoto záběru. Gáborík našel puk v brankářově poli a dorazil. Je to nemilé pro český tým, stav je srovnaný a Češi budou muset zabrat, protože třetí třetinu začali lehkovážně. Teďka měl šanci prospal, ale stejně ho vychytal. Prospal je na boli. Hanz už vyhrál a Suchý může jít dopředu. Hanzuš. Kubina prospal ho, obral opuk. Signalizovaný offside, takže Kubina nemůže jít dopředu. Už se tam dostal, střílí a Staňa ho vychytal. Na vzpomeném záběru vidíme, ano, náš druhý gol Slováku, kdy to byl vlastně Růžek a náš brankář už nemohl skoro nic dělat. Byla to velmi dobře trefená střela, myslím, dorážka a Vokoun vážně to nemohl chytit. Špaček může vystřelit, střílí, ale to bylo vedle branky, ale Hejduk stále může jít, ještě Hemský střílí a jen těsně to prosvištělo kolem branky. A trest dostává Lubomír Višňovský za krosček. Vidíme na tomhle detailním záběru, kdy ano, hokejkou vrazil do brady našemu českému útočníkovi. Na lavici se posadí 2 minuty. Slovenský trenér
debatuje s rozhodčím, ale je mu to marné. Trest je udán. A Starka je na buli, vyhrává pro Židlického, docela dostane ke střele a Marek Židlický dává gól po pár vteřinách přesilovky. To je neuvěřitelné, Češi se dostaví opět do vedení. Ano, to byl v skutku krásný gól, krásně naměřená střela přímo tam, kam Patrik chtěl. Ano, určitě tento gól pozvedl atmosféru v hledišti, slyšíme hlasitý povyk diváků, kteří věrně skandují. Ale pozor na Štumpla. A Slováci jsou v útočném pásmu, tady je úplně volný nať, ale výtečně se vrátil Židlický. A Jager může pokračovat do útoku. Ale Višňovský ho obral opuk, že nikdo nebyl v útočném pásmu. A tentokrát Jager jde dopředu, stále Jaromír Jager ještě se dostává ke střele. Staňa výtečně, dneska to vážně zvládá. Vidíme útočníka Josefa Štumpla, který je znám svými agresivními a bojovnými zákroky. Teďka pozor na Kubu. Dostal se až před bránku, střílí. A Mesároš zapracoval a poslal dopředu Bartečka, který střílí a Bokon měl těžkou práci s tímto pukem. Výborný. Dostal se až ke střele, ale Chára mu zablokoval puk a může založit protiútok, ale Bartečku se dostal do offside. Na svolném záběru vidíme, jak Tomáš Vokoun krásně vychytal. Lánk je připraven na boli. Vyhrává ho a Hemský může jít dopředu. Stále Alženský výtečně na Hejduka, který se tam objevil úplně sám, ale Staňa ho vychytal. Zase další zákrok Tomáše Vokouna. Vidíme, jak se nasazuje masku. Je znovu připraven. A Robelnek opět na buli. Takže Hanz už vyhrává a Jurčina může hrát. Marian Hossa, Malík mu tam padá do střely, ale Slováci pořád pokračují. Teďka už Češi, Hejduk. A Jurčina mu sebral puk. A nahazuje pro Mariana Hossu. Ještě Hanz už. A výtečně se vrátila obrana. Špaček může jít dopředu. Kombinuje s Hemským. Ale Aleš Hemský střílí a nádherně k tyčce Aleš Hemský dává gól. Češi vedou opět o dva góly. Ano, a to byl čtvrtý gól tohoto utkání české strany. Tady na detailním záběru vidíme, ano, krásně, odrazil se dokonce o tyčku puk. Bylo to tedy velice obtížné pro Stanu vychytat tento puk. A Česko se zase nemusí bát. Vede o dva góly, čili Češi teď se snaží jenom udržet skóre. Ale zase, aby jsme nedopadli jako při minulém vedení, že jsme začali hrát lehkovážně, musíme pořád být připraveni útočit. Teď se o to pokouší Eliáš, ale Majevský ho zablokoval a může hrát, ale to byla špatná rozehrávka. Ale to bylo tak nečekané, že to bylo až překvapivé, že se vůbec dostal Eliáš do rážce. Rozpali na buli. A Eliáš opět útočí. Ještě Michálek. Tady Milan Michálek střílí do chůru těl. Ještě Milan Michálek pořád útočí. Jager se tam teďka připletl do rohu. Na Michálka a Češi si vykoledovali další dvě minuty. Na trestnou lavici půjde Mesároš za nedovolené bránění. Byl to docela tvrdý zákrok, kdy s druhou pažbou hokejky vrazil přímo našemu českému útočníkovi do zubu. Slovenský trenér se rozčiluje, ale je mu to marné. Hráč je vyloučen. Slováci vyhazují a za pukem musí spěchat Židlický. Nahrává na modrou čáru na Straku, který si neporadil s dvěma obránci a Slováci opět vyhazují. Židlický nahrává na Hemského na modrou čáru. A Hemský postupuje sám, už až před brankou střílí a Staňa vytáhl svůj brilantní zákrok. Lenky opět na buli. A Chára může uklidnit hru a vyhodit. A daří se mu. Za pukem musí spěchat česká obrana. Kubina, Lang, útočně. Dokonce třetí třetiny zbývá jedna minuta a český tým by tento zápas mohl vyhrát. Ještě Eliáš je v útoku. Vystřelí ještě Hejduk, to bylo mimo. Ale český tým už v pohodě ubrání dvoubrankové vedení a vyhraje tento zápas. Pokouší se o další akce, ale na tom už nesejde.
máme vítězství v kapse. Eliáš ještě se dostane do zakončení. Nebo to už nestihne. A střílí a Staňa vychytal jeho poslední pokus. Kabrle už si jenom kontroluje hodiny. Ještě jedna akce Eliáše. Střela, Hejduk ještě se snaží. Eliáš ještě dostává puku. A ještě 2 minuty dostává Richard Zedník za nedovolené bránění. Jeho zákrok byl docela tvrdý. Vrazil hokejkou našemu hráči do helmy, naštěstí se netrafil do citlivých partií jeho lebky. Slovenský trenér Drevo Kocur debatuje s rozhodčími, ale podle mě už je to plakání na rozlitým mlékem. A ještě poslední akce českého týmu před ukončením této třetiny a máme tu hvist. Čeští hokejisté vyhráli tento zápas 4-2 a můžeme se těšit na další utkání. Ano, naši porazili naše bratry, vidíme jejich radostné reakce z tohoto zápasu. Slováci doufali, že by mohli vyhrát, ale myslím, že že tento zápas neovlivní postup ani jednoho z týmu z tohoto mistrovství. A tady jsou vyhlášení nejlepší hráči. Samozřejmě Tomáš Vokun za jeho brilantní zákroky, ale Marek Židlický rozhodl utkání a proto je zvolen nejlepším hráčem. A toto je z dnešního zápasu všechno. Uvidíme se u dalšího utkání českého národního týmu. Loučí se s vámi Ravenger a Blue Jay, hokej zdar!